Krásně, a teď nás budeme přepojovat do studia Beroun, kde bude repríza. Takže mějte se fanfárově a příště zase naslyšenou. Krásné páteční odpoledne, milí posluchači Svobodného vysílače. Dneska už se nespletu, je opravdu pátek. Z práce jsem utíkal, jak nejrychleji to šlo. A tak já bych vás tady chtěl přivítat u našeho posledního, ale zdaleka ne posledního dílu mého seriálu Odhalení hudebního průmyslu. Není to můj seriál, takhle už se nazývá řada seriálů, protože oni opravdu na tom internetu odhalili, jak hudební průmysl funguje. Oni to odhalují sami, ty umělci, různými výpovědi a nějakými rozhovory a dalšími věcmi, a ty lidé na tom internetu to jenom šíří dál, nebo to sesumírují do nějakého zajímavého dokumentu nebo článku, a tak můžeme vědět celkem i s jistotou, co se děje za tou oponou, za kterou samozřejmě divák nevidí a posluchač neslyší. Během tady už těch, mohl bych říct pár měsíců, jsme si tady už řekli spoustu věcí. Kdo slyšel většinu dílů, tak je mu jasné, co se tam děje za věci. Včera jsme probírali asi nejhorší stránku toho průmyslu, což teda krom toho ovlivňování té mládeže, tak je obětování. Pro dnešek jsem si připravil, jak jsem slíbil, alter ego, něco o Rainmanovi a pak další dvě rituální obětování, ale dopodrobna rozepsané a dosti děsivé. Já, když jsem si to včera večer na noční vypracovával, tak jsem se pak i bál, protože mě to dost překvapilo a tak jako znechutilo, co se děje v tom průmyslu, a o tom vám potom v druhé části řeknu, nebo uvidím, jak si to zase roztáhnu. Takže včera jsme tedy probírali různé ty slunovratné obětování, zabrousili jsme na nějaké téma. Poprvé jsme přivedli, pak slyším, tady mi píšou kolegové, že mám nějaké problémy, doufám, že žádné nejsou, protože můj internet je nastartován na maximum, tak doufám, že to nepadá. Kdyby mohl napsat ještě někdo jiný tady. Spam mi dělá fifina. Tady vidět, že mi moc neodesílá. Je tady nějaký... Tak vydržte chvilku, milí posluchači, omlouvám se, pokud tedy něco uslyšíte, bude to písnička, kterou tam zatím dám, než to vyřeším. Problém by měl být vyřešený, doufám, že tam ani žádný nebyl, opět jsem zazmatkoval, ale je lepší zazmatkovat a řešit problém, než o tom nevědět a vy byste pak přišli o většinu slov. Takže tedy nevím, kde jsem samozřejmě zase skončil. Bylo to obětování těch lidí, nebo když se obětovávali navzájem, a teda dneska budu mít další příběh a já vám rovnou řeknu o Amy Winehouse a o Whitney Houston, které umřeli poměrně nedávno, byly tady známé, takže budete vědět, o čem ten příběh je. Někteří z vás jistě ví, jak umřeli, nebo tak, ale zase ty souvislosti jsou úplně jinak. Takže tedy začneme. Jo, ještě jsem teda vlastně chtěl říct, že jsem včera definoval ten pojem freestyle, takže doufám, že nás večer na konci pořadu nebude čekat, protože jsem strašně nějak psychicky úplně... Mi to moc nemyslí, takže doufám, že ten freestyle nebude nutný a můžeme se tedy na to vrhnout. Takže je to alter ego, o kterém jsem chtěl tedy mluvit
Těch témat je spousta. A na začátku jsem sliboval vysvětlování různých věcí, dneska vysvětlím Rainmana. Když jsem to poprvé tady založil, ten můj seriál, tak jsem nečekal, tak jsem nevěděl, kolik bude dílů, o čem budou, já takovýhle věci vím den předem. A proto tedy jsem tam napsal 5 dílů, ono samozřejmě bude to navíc dílů, bude to stále jako dokola, ale takhle jsem chtěl vzít to základní, aby jsme potom mohli probírat různé odvětví toho jádra, toho hudebního průmyslu, ale abyste po poslechu těchto 5 dílů měli tak nějak pojem o tom, jak to myslím, jak to myslí oni a jak se to skutečně děje. Takže alter ego je tedy latinsky druhé já. Je to fiktivní osoba, psychologicky totožná s autorem fikce. Termín je používán v literatuře, kde popisuje tu postavu nebo postavy literárního díla, se kterou se autor zcela ztotožňuje v názorech a psychologii. Může jít ale i o postavu neliterární, to jest, kterou si autor fikce pouze představuje. Alter ego často prožívá to, co by si autor skutečně přál prožít. Uskutečňuje autorovi potlačené nebo neuskutečnitelné představy, nebo reaguje v situacích fikce tak, jak by v příslušné situaci jednal autor sám. Například postava skeptického a zatrpklého osla Benjamína ve Farmě zvířat je alter egem autora knihy George Orwella. S pojmem alter ego operují také různé psychologické a psychiatrické teorie. Takže to bylo k alter egu oficiální vyjádření z Wikipedie. A tady máme takové neoficiální vyjádření k MK Ultra ohledně alter ega. Budeme to potom rozebírat dál. Zatímco podstupujete programování MK Ultra, vytvoří se v otrocké mysli několik osobností. Z rozsáhlého, a tedy záměrného traumatu, se hlavní osobnost rozdělí na několik částí, tvořící hromadné osobnosti a roztříštěnou mysl. To vysvětluje to, proč tolik hvězd tvrdí a vypráví o tom, že mají alter ega a rozlišné nebo rozdvojené osobnosti. U toho MK Ultra tak mě dostalo takový jeden, když jsem dřív řešil tedy videoklip Eminema Not Afraid, kterým se vrátil opět zpátky do showbiznisu po propadu jeho předchozího alba Relapse, tak ta písnička byla celkem, určitě se ji tady probereme, protože byla velice tajemná, nebo ne tajemná, ale metaforická a zase teďkon už si říkám, Bůh ví, co myslel. Ale každopádně byly tam různé scény, které jsem nejdřív považoval za něco jiného. Pak jsem si tedy zjistil nedávno, že to video pojednávalo o jeho naprogramování MK Ultra. A byly tam různé vlivy, různé teda ty předměty, které souvisí s MK Ultra naprogramováním. Pak ještě tady je jeden videoklip od Beyoncé, ve kterém tedy je co záběr, to nějaké vodítko z MK Ultra, akorát, že takhle přes vysílání je to špatné, to byste museli vidět, ty obrázky byste pochopili, ale samozřejmě mám z toho svoje znalosti, tedy zjistil jsem si z toho nějaké věci, takže určitě vám to budu postupně takhle nějak odkrývat. Různé ty techniky, které se používají při tom, tak jsou, potom si taky řekneme ještě o jedné, ale například oni vezmou dítě, nebo tedy už nějakého staršího jedince a řeknou mu, ať jde do místnosti. On vejde do místnosti, kde jsou na zdi samé zrcadla. Samé zrcadla, a to, jak se odráží od sebe, tak on sebe vidí několikrát a oni pak ty zrcadla, na kterých on je, rozbíjí. A to dítě se bojí samozřejmě, je v té místnosti, vidí tam jenom sebe a vidí, jak se roztříšťuje, jak se rozpadá na malinké střípky a když takhle tohleto provádíte například několik týdnů, možná měsíců, tak je výsledkem toho, že se mysl subjektu roztříští.
stejně jako to zrcadlo. Používá se u toho i kouř, který je ve spoustě filmů, videoklipů používáno. Pak je tedy specifický fialový kouř, což právě jsou například různé ty věci v těch videoklipech, že fialová barva je tedy spouštěcí barva toho MK Ultra na programování. A třeba v tom jednom videoklipu té Beyoncé bylo na několika různých záběrech bylo vidět, že měla vedle sebe třeba modrou a červenou botu. Pak měla modrou a červenou kytku, modrou a červenou kalhoty a auto za ní. A ta barva dohromady dává fialovou. Což, když už pak teda jsme se nad tím trošku zamysleli, že jo, tak proč by tam bylo tolik záběrů na dvě tyhle ty barvy, které byly vedle sebe, které dohromady dávají fialovou. Takže opravdu ta symbolika je tam dost jasná, ale samozřejmě to netrénované nebo to nevědomé oko si toho zrovna nevšimne, protože těch ukazatelů je spoustu a ono se dá říct, že na každém záběru se dá něco najít. Je to opravdu systematicky vytvořené videa, samozřejmě, nebo i další ty persony a ty jejich příběhy, ty jejich rozhovory, všechno je to opravdu uměle vykonstruované pro to, aby se to nejlépe hodilo do toho krámu. Pak samozřejmě jenom v rekapitulaci odepírání spánku, jídla, teda buzení, že teda čekají, až ty děti usnou vyčerpáním a pak je každou, já nevím, půl minutu budí nějakým hrozným řevem, pouští jim ty pohádky od Disneyho a podávají jim LSD. To jsou ty různé, no, mě fakt vyprávají slova. Já když jsem unavený, tak mi vyprávají slova, za což se omlouvám, ale je to taková moje vlastnost, takže doufám, že to nebude tak hrozné. Takže to jsou ty metody, které používají, když naprogramovávají tvého člověka. Pak, co se děje dál, to už bude zase tady dál. Teď bych jenom chtěl v rychlosti tady probrat, no v rychlosti, ono zase nesmím spěchat, umělce a jejich zlé alter ega. Musíte si všimnout, že všechny ty jejich alter ega jsou ty zlé, které se chtějí projevit, které chtějí ukázat světu, co v nich je, který chtějí kazit tu mládež, brát drogy a dělat nepřístojnosti. To všechno jsou ty jejich alter ega. Například tady mám prvního toho Eminema, to mám ze Seznamu, to ne, že bych ho preferoval, je tam jako první, no samozřejmě to. Je tam Eminem a Slim Shady, to je persona, kterou si vytvořil a to je ta persona, která je známá a je taková temná a má samé takové ty drsné texty, ve kterých tedy kašle na lidi, nadává jim a další věci. Máme tady pak Beyoncé, která otevřeně mluví o svém alter egu Sasha Fierce. O té si potom řekneme. Ta je taky temná a zlá entita. Pak máme třeba Christina Aguilera, která taky vystupovala pod jménem Xtina, která zase se ráda oblíkala do různých oblečení, co nosí třeba dominy, různé takové ty latexy a další věci. A uvnitř samozřejmě byla zlá, byla to taková ta, která si nenechá kašlat na hlavu, když si to takhle můžu říct, jestli někdo vůbec kašle na hlavu. Jay-Z, ten má svoje alter ego Jehova, což je samozřejmě svědek Jehova, po toho je to odvozené. A pravý význam v hebrejštině je Bůh. Nicki Minaj má tři celkem. Má Oniku, pak sama sebe, Nicki Minaj, pak má Romana Zolanskýho a Romanovu matku, která má taky nějaké jméno. A ona má celkem čtyři alter ega. Celkem čtyři alter ega, které otevřeně o nich vypráví, kdo je jaký a kdo je takový a kdo je makový. A doopravdy i ten vztah, že Roman Zolanský a jeho matka také dokonce používá i v písničkách, rapuje za ně a další věci. Já jsem viděl rozhovor, ve kterém o tom mluvila.
naprosto normálně, jak ta Beyoncé, tak Nicki Minaj, tak i ten Eminem, a všichni se jim úplně tak jako brali to jako normální věc, ale kdybyste si někdy povídali na veřejnosti sami se sebou, což je naprosto, co je úplně to samé, že jo, jako bavíme se s těma našima částma toho podvědomí, tak by vás měli za blázna a oni je takhle vystavují v televizi a je to naprosto normální. A zajímavost další je, že Roman Zolansky je tedy podle režiséra Romana Polanskyho, akorát, že místo P, O, teda Zolansky, místo Polanský je tam Zolansky. A Zolansky je obráceně OZ, což se dá dost pěkně vysvětlit jako jeden z nejznámějších programovacích filmů, což je Čaroděj ze země Oz. To jsem chtěl pak taky zmínit, Čaroděj ze země Oz a Alenka v říši divů jsou takový ty dva top filmíky na ovlivňování mysli dětí. Rihanna, Good Girl Gone Bad, to už není tak jako to její alter ego, ono už je to teď ona. Protože Rihanna začala jako taková sladká dívka, která se chtěla proslavit. Ty její první písničky byly takové, no, prostě takové ty popíkové, úplně normální. No a pak po tom albu, jak už jsme si říkali v jednom díle, tak po albu Good Girl Gone Bad se tedy přeměnila na tu temnou, okultní dívku, jakou je teď. A ty její temné klipy, temné texty a další věci. Navíc ta dost souvisí s tím zmiňovaným Rainmanem, o kterém si potom řekneme. Miley Cyrus má Hannu Montanu, která je známá jak v jednom, tak i v druhém světě, jak v tom populárním, tak i v tom soukromém životě. A ona to potřebovala se odlišit od té své persony, Miley Cyrus, tak si vymyslela teda, říkají vždycky, že si to oni sami vymyslí, že jo, ono je to třeba napadne, mají pocit, že si je sami vymysleli, ale jsou to součástí jejich naprogramování. Takže měla teda úspěšný, v té době úspěšný seriál Hannah Montana, nějaké Vietnamci možná ještě nějaký trička mají na svých tržištích, takže je to už několik let to skončilo, ale je to stále známý a díky bohu je Miley Cyrus stále na výsluní showbiznisu se svými, no to o tom si taky řekneme později, Mariah Carey, kterou možná nebudete znát, ale v Americe je to dost úspěšná umělkyně, má zase svoji personu Mimi, která je zase zlá a je taková průmyslová, jakože materialistická a taková ambiciózní, no to jsou většinou všechny tu ty jejich osobnosti, protože když je ten umělec, kterého programují z nějakého důvodu, ať už tedy, že ví, že bude dobře ovlivňovat, nebo že bude lákat lidi, nebo další věci, tak ty lidi třeba nemají na to, aby vyskočili na to pódium a zpívali před tisíci lidma a v televizi před milionama lidma, taky musí vytvořit osobnost, která to udělá za ně. A o tom pak teda mluví ta Beyoncé. Takže Britney Spears teď má nějakou Monu Lízu, která je panovačná, zlá a zase materialistická. A Britney Spears byla známá jako taková něžná dívka, citlivá a další věci. A ten úspěch jí ničil. Ale od té doby, co se začala vystupovat jako Mona Lisa, tak už na to všechno kašle a už je zase plně oddaná showbiznisu. A je v tom vidět ten vzorec, který se stále opakuje. Madonna má tedy Esther, o té tedy nic nevím, ale je to hebrejsky pro hvězdu a False Religious Evil Side. A má ta Esther má takové ďábelské falešné náboženství. Vydává se za věřící, ale spoustu věcí dělá proto, aby to vypadalo, že věřící není. Kid Cudi, což je, doufám, že se to čtu dobře, což je rapper, tak má zase Mr. Rager. Rage je vztek, takže takový pan vzteklý. Což je jeho temná strana, kvůli které se dostal až do té samoty, ve které teď on se nachází.
a svádí to tedy na tu svoji alter ego, na toho pana Ragera. Pak je tady Lady Gaga, která má Joe Calderona. Což nevím, jestli tedy Joe Calderon může být jak muž, tak i žena. Ale tohle bylo tedy 12 lidí, kteří mají otevřeně svoje alter ego. Není to jejich přezdívka, oni říkají, že je posedne někdo jiný v záři reflektorů. Takhle se to dá velice jednoduše popsat. Beyoncé, mám tady pěkný popis tedy té Beyoncé, protože ta o tom mluvila zatím ze všech nejvíc. Ta má tedy, já mám tady, jo, má dvě různé stránky osobnosti. Rozhodla jsem se dát fanouškům to, co chtějí. Na koho jsou zvyklí a toho, kdo je osobou ve všech těch videích. Člověka z písničky, jako je například Crazy in Love, což je Sasha Fierce. Kdykoliv musím pracovat nebo vejdu na pódiu, převezme mě někdo jiný. Tohleto řekla ona v interview, že má dvě různé stránky osobnosti a že teda když musí pracovat anebo tedy vejde na pódium, tak ji převezme někdo jiný. To zní dost hustě, co? A oficiálně tedy, což jsem taky v tom zakomponoval, Beyoncé je neuvěřitelně úspěšná umělkyně. Opustila Destiny's Child, jen aby si ukovala solo kariéru a pustila se i do filmu. Ona sama pak světu představila svoji jinou personu a album I Am Sasha Fierce vyjde v roce 2008. Řekla k tomu, že si tu personu vymyslela sama, aby mohla na pódiu prozkoumat svoji agresivnější stránku. Tak tohle byl nějaký článek na samozřejmě těch bulvárních plátcích, že tedy ona si to sama vymyslela, aby mohla, jak to tady bylo, aby mohla prozkoumat svoji agresivní stránku. Samozřejmě cokoliv, dokud tomu lidi věří. Alter ego je tedy termín, se kterým jsme obeznámeni. Rádi o něm povídáme, když vysvětlujeme naše činy, které se liší od normálního chování. To naše alter ego používáme celkem v běžném životě a neříkáme tomu alter ego, říkáme tomu ty jiné stránky toho chování. Například, když bych to vzal, tak že třeba kluk, který je třeba s dívkou a najednou přijde k němu nějaký kamarád, tak ten kluk se změní a začne se zase chovat podle toho svého, není to přímo naprogramované alter ego, i když vlastně naprogramované je, protože je naprogramované ve vztahu s tím kamarádem a ten spouštěč je ten kamarád, který přijde a teď třeba on se přepne na toho kamaráda, ta dívka se diví, proč je to takový idiot, nebo proč je tak zlý, nebo proč se chová jako dítě a ono je to ta jeho druhá stránka, která zase interaktuje s tím kamarádem a ne s tou přítelkyní. Takže to alter ego je nám blízké, nám všem. Pokud tedy nejsme sami sebou, což dokáže hrozně málo lidí kvůli filtrům, který si vytvoříme a kvůli právě těmto věcem, kdy musíme řešit, jak se chováme a jestli se chováme dobře nebo špatně. Alter ego je bráno jako druhé já, které ukazuje takovou charakteristiku chování a hodnotový systém, který je viditelně odlišný od našeho základního nastavení. Mezi celebritama to není jen o popularitě a zajímavosti. Jsou to jejich druhé já. No to není, že to je v módě, že tamhle ten má svoje alter ego, ta má svoje alter ego, tak já si taky vymyslím nějaký jméno, jde na Google, dá si náhodnou generaci jmen, takhle to prostě nefunguje. Ty lidi jsou v nich stále, vystupují z nich a proto třeba, já to zase musím takhle zmínit, protože znám všechny písničky, všechny alba, tak u toho Eminema je to dost znát, kterou písničku vydal opravdu on a kterou vydalo to jeho naprogramování. Protože to jeho já, co to vydá, tak je velice citlivé a používá úplně jiný výrazy, úplně jiný styl té písničky. Ono to tam je opravdu slyšet. Samozřejmě neuráží, všechno bere pokorně, a není namyšlený, je skromný,
tak to jsou všechny ty jeho písničky, které mám rád. Samozřejmě mám rád i ty ostatní, ale u těch ostatních už je to vidět, že je to prostě namyšlené, takové agresivní, vulgární a takový, už je to fakt poznat, že ty lidi pak neví, kdo jsou. Někdy řekli, že Eminem teda je teď drogově závislý, tak třeba jsem, ne jako řekli, když jsem se to rozvěděl někde, možná v Bravíčku, tak jsem jako řešil proč, tak samozřejmě jsem zjistil, že to je tím, že neví, kdo je a další věci. A já jsem to nemohl pochopit, že má problém s tím, že jeho pravý život přebírá ten jeho falešný život a další věci. A to se děje v té hlavě, to do hlavy jim nevidíme a vůbec si nedokážeme představit, jaké hrůzy se jim tam musí odehrávat a co všechno si nesou z toho naprogramování nebo z toho dětství, kdy byli vytvarováni. Nicki Minaj řekla o svém alter egu, to si poslechněte. Někdy, když je fakt brzo ráno, tak je Roman celý podrážděný a nechce vylézt z postele. Roman chce pařit celou noc, ale neprobudit se ráno, takže pošlu do světa Nicky. To jako je, já nevím, prostě v té dnešní společnosti by samozřejmě nad vámi každý hmouřil oči, ale tady je to hold asi normální. Je to tedy tak populární, že i například tedy Hannah Montana, Miley Cyrus se rozhodla vytvořit příběh pro teenagery a oddělit tím své slavné já od normálního já, což je ten případ tý Miley Cyrus, která měla tu Hannah Montanu, jakmile se vrátila zpátky do toho svého, tak se z ní stala ta kreatura, která je dnes, stačí se podívat na jakýkoliv její koncert a je to prostě vidět, jak ty holčičky trpí od narození a co z nich vyroste, když jsou pod takovýmhle vlivem. Miley Cyrus je toho skvělým důkazem. Historie teda toho programování, protože to souvisí úzce s tím alter egem a vím, že jsme to měli v předminulém díle, ale tam to bylo od Jakuba Sobka a bylo to tam vysvětlené moc hezky, já to tady mám vysvětlené zase z jiné strany, takže to bude tak jako souviset samo se sebou. Takže cílem toho programování je tedy oddělit osobnost a pak ji naprogramovat, aby plnila vaše tužby, předávala zprávu světu, prováděla rituály na pódiu a tak. Jsou to naprogramovaní lidé, kteří třeba přijdou domů a pak až jsou teprve sami sebou, ale jakmile mají nějaký spouštěč, například si můžeme říct různé, ne, jako nemůžeme, já to nechci nějak zase rozebírat, ale ty spouštěče a pak třeba přijdou mezi diváky nebo na to pódium, jak řekla sama Beyoncé o Saše Fierce a najednou jí to popadne, začne tančit a sama o sobě řekla, že je hrozně plachá, že je hrozně stydlivá a že kdyby tam byla ona, že by prostě se ani nehla na tom pódiu. Ale že jakmile tam to, takže ji převezme ta Saša a že ta je úplně energická, taneční a další věci. Takže ty lidi jsou třeba v soukromí úplně jiní než na veřejnosti. Takže teda v rychlosti ovládací techniky jsou tedy zdokumentované až do starověkého Egypta. Ovšem nebylo to tedy součástí vědy až do 30. let 20. století, kde díky Josefu Mengelovi se pomohlo dostat na vyšší úroveň. Začalo se to používat pro opravdu naprogramování lidí, začalo se to zkoumat a už tam je vidět ta touha těch lidí ovládat. Samozřejmě. MK Ultra bylo známo v rokách v 50. v 60. letech a bylo o tom otevřeně řečeno, co tam se děje. Opravdu to bylo známo, bylo to otevřené a říkali, že tedy vyvíjeli nejlepší způsob mučení, metod vyslýchání a později se tedy používalo na nepřátelé státu, většinou tedy komunistické špiony nebo tedy i samozřejmě vlastní lidi.
Šlo tam o tedy LSD, elektrošoky, fyzické ubližování, izolace, deprivace senzorických funkcí a bylo testováno jak na dospělých, tak i na dětech. To bylo otevřeně, i na dětech to bylo programováno. Jakmile se o MK Ultra dozvědělo všechno v roce 1970, CIA řekla, že tedy ten projekt skončil, že byl moc drahej a že neměli výsledky a že to skončilo. Samozřejmě za tu dobu od těch 70. let se do dneška vyrojilo dost takzvaných whistleblowerů, což jsou ty, co píštějí na píšťalky, ty to vlastně odpískají. Ty lidi, co odhalí, jako je například Snowden, nebo ten Manning, tak to jsou vlastně ty, co to odpískali. A tak se tedy MK Ultra dostalo do undergroundu, do podsvětí, kde o tom nikdo moc nevěděl. Krom teda těch, co to pak vynášli na světlo, ale už to nebyl oficiální program americké vlády. Dál tedy to programování, na tom programování řekli, že tedy používají intenzivní trauma a nesnesitelnou bolest skrze zmiňované metody, aby donutili subjekt odtrhnout se od reality. Protože disociace je podle nich důležitá k tomu, aby se mohla odemknout možnost vytvořit sekundární personu uvnitř otrocké psychiky a ta by mohla být naprogramována a aktivována handlerem, nebo tedy opatrovníkem, nebo tedy iniciátorem. Psycholog Corey Hammond pronesl velice zajímavou řeč, kterou to celé odstartoval, celý ten zájem o to, co se tam děje, někdy před rokem 2000, 1990 něco, na nějaké konferenci. Bylo to tedy velice kontroverzní a pojednávalo to o vymývání mozku. Samozřejmě jsou z toho ty nejdůležitější věci. Nejdůležitější věci, protože samozřejmě ten proslov byl dlouhý. On tedy řekl, že to, co tam dělají, je to, že vezmou dítě a začnou ho odmala programovat. Obvykle ve věku 2,5, což mě velice praštilo do očí a vzpomněl jsem si na svůj oblíbený seriál 2,5 chlapa, který je tedy dost pohoršující. Opravdu děti nebo kdokoliv si z toho nemůže vzít dobrý příklad. Jako sám se na to rád dívám, je to prostě jako komedie, ale být tedy ten člověk na tom vyšší formě poznání, tak se na to rozhodně nedívám. Asi tak. Taky jsem spoustu svých seriálů jsem vynechal, úplně jsem je vyškrtnul, kreslené, Simpsony, další věci, protože už prostě na to nechci koukat. No a teď už jenom čekám, kdy mi to, teda 2,5 chlapa už bude končit, takže to už snad bude v pohodě, ale čekám, kdy už mě ty seriály teda taky začnou vadit kvůli tomu, že mají nějakou spojitost s tímhletím, což tedy 2,5 chlapa a programování začíná ve 2,5 letech a tam vlastně se dost řešila výchova Jakea a další věci, takže určitě v tom bude nějaká spojitost. Ve 2,5 letech, kdy tedy už to dítě bylo dávno odtrženo od reality. Odtrhnou ho nejen nějakým tedy fyzickým týráním, sexuálním týráním, ale třeba mají takovou metodu, že mu na prst přiskřípnou past na myš. Pak tedy vyjdou z místnosti, kde stojí rodiče a těm nakážou, že dovnitř nesmí, dokud dítě nepřestane brečet. No a teď to dítě samozřejmě celou dobu pláče, že jo, ta bolest je úplně nesnesitelná, kdo z vás někdy natahoval pastičku a je stejně nešikovný jako já, to musí vědět. A to dítě řve bolestí, dějou se v něm hrozné věci, to dítě to nechápe, to dítě je čisté, vůbec nechápe, proč se mu to děje, kde jsou rodiče a jakmile tedy tu bolest buď se mu otupí, nebo já nevím co, tak tam přijdou rodiče a tedy potom mu smí sundat tu past. Což je taková metoda, která si myslím, že kdyby se používala nějakou delší dobu, tak určitě to na dítěti zanechá. Ono možná i poprvé to na dítěti zanechá strašné šrámy, což známe z našich vlastních životů, jak malinká věc se s námi může táhnout do konce života.
pokud s tím něco neuděláme. Od 2,5 let, tedy do 6 let, se děje tohle. Takové ty podobné, zase ne moc agresivní věci. Od 6 let to tedy začne být pořádný teror. Pokračuje se i v dospívání a i v dospělosti. A jaký je cíl, řekl Corey Hammond. Podle mě chtějí udělat armádu mančuriánských kandidátů, což jsou, už jsem to říkal, to jsou podle jedné novely, jsou to lidé, kteří jsou naprogramováni na to, že třeba řeknete kodové slovo a oni jdou a někoho zabijou a pak třeba se sami zabijou a jako autodestrukce nebo si nic nepamatujou. O tom si taky potom ještě určitě řekneme. Takže podle mě chtějí udělat armádu mančuriánských kandidátů. Desítky tisíc mentálních robotů, který budou provozovat prostituci, dětskou pornografii, pašovat drogy, pomáhat v mezinárodním pašování zbraní a dalších výnosných věcech. Kandidáti budou plnit přání svých pánů, takže nakonec megalomani tam nahoře uvěří, že mohou vytvořit satanistický řád, ve kterém ovládnou svět. To jsou věci. To jsou věci. A největší důkaz přines Hammond tím, když zajistil spisy Bernarda Diamonda, který pracoval na Sirhan Sirhanovi, který zabil Roberta F. Kennedyho, který si po tom, co ho zastřelil, si svůj čin vůbec nepamatoval, měl vymazanou paměť, ale jakmile ho tedy doktor Bernard Diamond dostal do hypnózy, tak si pamatoval úplně všechno. Takže tam bylo vidět, že si někdo pohrál s jeho myslí a že mu to někdo teda vymazal. Pak máme další vrazy, který tedy zabili známé osobnosti jako Mark Chapman, Lee Harvey Oswald, Charlie Manson, John Hinckley, David Koresh, Tim McVeek, John Salvi. A u těch všech se věří, že tedy byli produktem MK Ultra za cílem zabít. Což třeba ten Mark Chapman, tak ten, teď teda přesně zase nechci tady házet ten příběh, protože četl, no, kdo chytá v žitě, jak se to jmenuje, ne, já teď nevím, tu známou knížku od toho Dickense nebo od koho. Já jsem ten kulturní člověk. No, tak teď jsem to našel v angličtině, protože to The Catcher in the Rye, což je tedy od J.D. Salinger, jo? Aha, tak to jsem řekl Dickense, já jsem taky Yoda. No. Já vám to zjistím, protože mi to i samotného zajímá, ale to jsou věci. No. Mě to tady prostě nepřeloží. Ježiš. Kdo chytá v žitě? Ano, tak jsem. Kdo chytá v žitě? Takže tuhle tu novelu on četl. Teď doufám, že jsem si nespět knížku, to už by bylo hrozné. Ale každopádně četl nějakou knížku a sám potom vypovídal, zastřelil potom Johna Lennona a sám potom, byl to on nebo Hinckley? Počkat, já jsem hroznej pomatenec teda, to se omlouvám, že takhle tady dělám z matky. Mark David Chapman zabil tedy Johna Lennona, ano, tak jsem měl pravdu. Takže ten tedy četl tu knížku a sám potom vypovídal, že slyšel hlasy, které mu tedy říkali, ať jde a zastřelí Johna Lennona, a pak si sedl a četl knížku a počkal na příjezd policajtů. Takže to zase je dost viditelný naprogramování, kde vlastně on splnil to, co měl, vypnul se, četl dál a vůbec se nezajímal o svůj život, žádný půd sebezáchovy, nic, a samozřejmě pak mu to bylo líto. Doktor Hammond poté musel přestat po tomto proslovu, no,
to je strašný. Potom to proslavu musel přestat se svým výzkumem a nemohl zjišťovat dál, protože mu začaly chodit výhružné dopisy, výhrušky smrti, lidi mu začali ničit majetek a dostával velice negativní kritiku. A jelikož se bál o svůj život, tak s tím přestal. Je vidět, že se ho někdo snažil tedy zastrašit nebo zastavit a je vidět, že tedy píchl do správného hnízda. Takže písničky zase připravený nemám, zase jako vždycky. Takže si sem něco naklikáme a dáme si písničku na uklidnění. Abych se taky uklidnil trošku, jsem zase nervózní. A po písničce se vrhneme na další programování a pak na ty dvě rituální oběti. Tak to byla taková naše hymna. První písnička, co se zazněla v historii studia Rokycany a naše velice oblíbená písnička. Jsme tady tedy zpět u programování a toho myšmaše, toho, co se zapomnělo. Teď si tedy řekneme něco, nebo tedy řekneme další z důvodů MK Ultra programování. Na MTV Video Music Awards to cokoliv, co se tam děje, protože MTV je velký producent, produkuje spoustu těchto o čem se tady bavíme, tak cokoliv se na tom děje, na těch cenách, je to u VMA, když si napíšete právě kohokoliv, jakéhokoliv interpreta a za to VMA, tak vám to najde různé videa, ve kterých předvádějí rituály a další věci. Tak tam třeba v roce 2011, myslím, já si to sem nepíšu, já jsem taky Jouda, tak tam prováděla Miley Cyrus různé sexuální scény, nechutné vulgární pohyby, gesta, vyplazený jazyk. Dokážete si to představit už jenom podle jejich videoklipů, co tam předváděla, různě tam, abych to řekl slušně, ojížděla různé lidi, věci a takovéhle nechutnosti, čímž dala najevo její naprogramování, k čemu tedy ona slouží v tom průmyslu. A její vystoupení se konalo v dobách vyostřování konfliktu v Sýrii. A samozřejmě vláda USA by radši, aby se lidi v deníku nebo tedy v médiích starali o 20-letou děvku, než o třetí světovou válku za dveřmi. Což třeba můžu přirovnat k české scéně, že si můžete všimnout, že kdykoliv, nebo můžete si to dohledat, že kdykoliv se dělo něco důležitého, tak se něco stalo s Bartošovou. Například, nebo teď už teda předtím ještě s Ornelou Štikovou a dalšíma tu těma celebritkama, které jsou zase známé jenom tím, že jsou známé, nebo tím, že spali s nějakou známou celebritou. A třeba když padla vláda, tak ta Bartošová, si pamatuju, že se něco stalo a na Blesku a na různých novinách byl velký nápis Bartošová bla bla bla. A až na nějaké stránce bylo napsáno o tom, jaká je Česká republika v krizi a další věci. Takže ty věci se praktikují i tady. Je to jenom zastírání těch skutečných problémů, jenom odvádění pozornosti od skutečných problémů, které ty lidi zasahuje a které je ovlivňuje. A oni místo toho právě pošlou na pódium takovouhle pipinku a co se stane? Samozřejmě to z Miley Cyrus zafungovalo. Nějaký úřad udělal statistiku na vyhledávání Google. Udělal to na škále od 1 do 100, kde 100 byla vyhledávání Miley Cyrus a vyhledávání o konfliktu o Sýrii bylo číslo 2. Takže na škále od jedničky do stovky, kde stovka je vyhledávání Miley Cyrus, byla 2, připadala na Sýrii.
Takže je vidět, kolik lidí se zajímalo o skutečný problém a kolik lidí se zajímalo o nechutnou Miley. Miley teda byla symbolický exemplář, teda, no byla. Byla symbolický exemplář amerického Good Girl Gone Bad, toho kazení té mládeže, jak už jsem říkal o Rihaně, tak stejně i Britney Spears, i Miley Cyrus začaly jako ty nevinné dívky, které si osmileté dívky dávaly na své baťohy, nosily ty připínací tam, tam ty věci, no, to už si nespomenu, bohužel, jak se to jmenuje, a různé oblečení a další věci, a pak se z nich stanou tedy good girl, dobrá dívka, gone bad, se zkazí. A oni tedy se z nich stanou takovýhle promotéři nechutných věcí, ale ty děti, které rostou, si je stále pamatují jako ty roztomilé dívky, jako ty vzory, jako někdo, kdo by třeba jednou chtěli být. A takže ten jejich vztah k těm lidem je silnější. A pak tedy, i když ta celebrita dělá nechutné věci, tak oni se třeba tím i inspirují. Ať už vědomě nebo nevědomě, se tím inspirují kvůli tomu, že jí mají v hlavě zafixovanou, stejně jako třeba, stejně jako McDonald je hrozně dětsky přátelský. Jenom proto, že ty děti si to pak asociují, spojují v hlavě s tou zábavou, s tou legrací, s těma barvama, co tam byly, s těma hračkama, s Happy Mealem, a pak tam budou chtít jezdit i v dospělosti. A to je to samé, i tak spousta lidí, to takhle říkalo, zrovna o tom McDonaldu jsem viděl zajímavý dokument Super Size Me, to byste si měli pustit každý, já teda tam taky jsem tam jedu, takže nemůžu tady hlásat, že to je svinstvo, je to svinstvo, ale tady ještě to není zas tak hrozný jako v Americe. Ale tam každopádně tedy udělali test, že vzali určitou skupinu lidí, teda dětí, a ukazovali jim fotky, aby říkali, kdo to je. No, malá většina z nich poznala Ježíše, nebo teda Bushe, v té době, tedy myslím, že to byl v té době prezident, Abrahama Lincolna, Washingtona, málo kdo tam poznal, ale jakmile vyndali Ronalda, tak to věděl úplně každý. Úplně každý to věděl, každé to dítě to vědělo a každé dítě vědělo, že prodává hamburgery, které jsou moc dobré, a hranolky, a už to byla ta asociace s tím. A to samé dělají i ty celebrity, které na sebe v určitém období, třeba i v těch letech, v 70., 80., 90. letech, v každých těchto letech je nějaký zastupitel těchto maňásků, který má převahu nad všema ostatníma a natahá na sebe ty posluchače, pak se z nich stanou ty vzory, ty zkažené vzory, a ty lidi je stále poslouchají, nebo aspoň tedy se o ně zajímají. Stejně jako třeba Britney Spears vstoupila před deseti lety, ona už je v showbiznesu asi déle, tak stejně byla její první písnička Oops, I Did It Again, tak kde byla jako dívka ve školní uniformě a měla copánky a byla prostě, byla takový ten odrazem té americké teenagerky, pubertáka, a proto tedy si ty lidi měli rádi. No, že pak se z ní stala žena, která je teď plná kontroverzí a samozřejmě s novou hudbou, vrátila se znova na výsluní, a má nové alba, má tu novou alter ego, a písnička z Will I Am, která byla dost známá v jednu dobu, což byla, jak se to jmenovalo, to si budu muset zase najít, All Eyes on Us se jmenovala, ne, jo, Scream and Shout, Will I Am, Scream and Shout, který byl celý o jejím MK naprogramování. Je to považováno za videoklip, kde je zobrazováno její MK naprogramování. Takže všechny tu ty dívky začaly jako sladké, nevinné puberťačky a skončily jako tyto drsné, satanistické dámy. Miley Cyrus stvrdila,
stejně jako tedy Miley Cyrus tekon vystoupila před pár lety na tom MTV Video Music Awards, tak tím vším, co ona prováděla, tím vším, co tam vykonávala, tak symbolicky tedy stvrdila tu přísahu a stvrdila ten přerod z obyčejné holky na tedy z tý good girl na tu gone bad, že ona předtím byla celkem ještě se dala považovat za nějaký ten vzor ne, ale byla u toho Disneyho, měla takový ten prsten tý cudnosti, což je taky hrozný nesmysl, ale byla pořád trošku ještě soudná. A hned po tom vystoupení na sebe převzala tu personu tý zkažený dívky, která tedy bude kazit mládež dál. A přesně tohleto se stalo i před 10 lety. Přesně před 10 lety, co vystoupila teda ta Miley Cyrus v roce 2001. To jsem čet. Takže 2011 tedy vystoupila ta Miley Cyrus na ten přerod na tu špatnou dívku, zkaženou dívku. A před 10 lety se Britney Spears na pódiu líbala s Madonou a pak ještě s Christinou Aguilerou, což bylo považováno také za ten přerod z nevinné dívky na zkaženou dívku. Takže ty rituály na pódiu jsou dost tedy zřejmý. A když už se tady bavíme o těchto specifických lidech, tak co mají ty lidé společného? A to dobráka Walta Disneyho a celý Disneyho korporační kolos, který ovládá většinu médií, Ameriku a další věci. Disney má tolik napojení na monarch programování, že se z toho nemůže vyvlíknout. Nejde z toho vůbec nic vyvlíknout, protože všechny persony, které jsou, všechny smrti, všechno chování, všechny hlášky, všechno oblečení, tak je někde v pohádkách od Disneyho. Vždycky je to inspirované, tedy, ať už vědomě nebo nevědomě, od Disneyho. Že spousta těch umělců se nechávají fotit v oblečení Mickey Mouse, v oblečení Alenky z Říši divů a dalších věcí. Já ty pohádky disneyovský neznám, to byste se museli najít speciální článek na to, určitě se na to někdy dostaneme, protože Disney hraje v tomhletom zvráceném průmyslu dost velkou roli. Navíc tedy vlastní ten Disney velký množství zábavního průmyslu, vyrábí pohádky, podle kterých se programuje hrdinka, která je ztracená ve světě a říši snů a hledá cestu, takzvanou Yellow Brick Road, což je cesta ze žlutých cihel, která byla poprvé viděna v Čaroději ze země Oz, a ta, co byla vlastně zase ztracená v říši divů, stejně jako Alenka v říši divů, tak byla ztracená ta Dorotka, teda byla ztracená v tom světě, kde musela následovat žlutou cestu, což je vlastně metafora pro tu kariéru, kterou musí následovat ty naprogramovaní sluhové. A ta cesta tedy byla žlutě vydlážděná a spousta umělců mají písničku, ve které zmiňují Yellow Brick Road. Samozřejmě už byste mohli říct, že to je ve spojení toho filmu a dalších věcí, ale teda například teď musím zase použít další věc, co mě překvapila, tak v tom klipu od toho Eminema Not Afraid, tak když jsem si o něm myslel, že to je jeho osvobození od iluminátů, tak on tam rozbíjí zeď a proleze z ní a zrodí se znova a další věci, ta symbolika je tam dost zřejmá, potom co jste třeba slyšeli, tak určitě ten klip uvidíte úplně jinak. Ale když jsem se pak teda to zjistil, tak jsem se na to zadíval a zjistil jsem, že ta zeď z těch cihel je žlutá. Takže opravdu tam byla další symbolika, nebyla to obyčejná zeď, byla to žlutá zeď. Takže to nebyla Yellow Brick Road cesta, ale byla to Yellow Brick Wall. Takže ta žlutá vydlážděná cesta má v těch videoklipech taky svůj smysl a ono pak třeba si můžete říct, a co teda za barvu, nemá žádný význam, oni opravdu všechny mají nějaký význam. A v těch okultních společenstvích
mají ty významy trošku takové silnější na té spirituální úrovni. Alenka říší divu. Filmy jsou nejdůležitějším hypnotickým nástrojem, který donutí dítě odpojit se a jít tím správným směrem. Tedy tím směrem, který je pro ně. Tímhletím zase zlobí telefon, zase mi zlobí telefon a volá mi brácha, který absolutně nemá ponětí o tom, že vysílám. Hlavně, že jsem mu to včera říkal, to je zase vidět, jak si to pamatuje. Nebo tedy, jestli doufám, že mi nic důležitého nepsal. Nepsal. Tak, jsem tady tedy zpět a chtěl jsem tedy říct, že jsme ukončili tohleto programování. Určitě, jak jsem říkal, budeme si k tomu ještě říkat hodněkrát. Je to spolu provázané a furt se to bude opakovat a nebudu to mít tak, že byste se z toho mohli udělat nějakou přednášku. Takhle já prostě neoperuji. Stejně jako lidi, kteří jsou organizovaní, tak je to, jak kdybych po nich chtěl, aby byli nepořádní, tak po mně se nedá chtít, abych byl organizovaný, protože takový zkrátka nejsem. Za což se omlouvám, ale je to tak a doufám, že to budete brát jako moji dobrou vlastnost, i když uvidíme. Připravil jsem si teda úplně v prvním díle, jsem vám slíbil vysvětlování různých těch pojmů. Jeden z těch pojmů byl Rain Man. No, těch pojmů na vysvětlení je dost a jak už jsem teď říkal, bude se to probídat různě. Rain Man je ďábel, který je popisován několika celebritami. Jay-Z, který je mimochodem zednář 3. stupně, nevím, jestli třeba nepovýšil, ho popsal jako bytost, která mu našeptává krásné, tedy velké, čísla, když píše texty. Takže on píše text a v hlavě má nějaký hlas, který mu říká, vyděláš si tohle, budeš mít prachy, budeš mít majetek, budeš mít auto, budeš mít moc. A on to píše a úplně ze slinou vidí vidinu těch peněz. Tak takhle on popsal toho Raymana jako entitu, která žije v jeho hlavě a počítá peníze. A říká furt jenom, říká čísla, pořád jenom čísla. A nemá to nic společného s filmem. Kdo jste viděl film Rain Man, tak má to společného s Rain Manem, ale v opačném slova smyslu. Rain Man film byl natočen proto, aby zmátl lidi a zase na druhou stranu, aby trošku poodhalil pro ty zvídavé lidi, co je ten Rain Man. K tomu filmu si hned řekneme další věci. Tyto narážky tedy na toho Rainmana a ten popis toho Rainmana už byl dřív, než vůbec ten film vyšel. Rainman tedy je, Rain je tedy déšť, Man je muž. Ve volném překladu jsem to přeložil z angličtiny, že to je jako hojné požehnání ze zhora směrem k muži, anebo je to muž, které dá hojné požehnání ze zhora. A pak je to ve slangu, v americkém, nebo tedy v anglickém slangu, ten, kdo rád hází peníze, třeba na striptérky. Jak už jsem říkal, make it rain, házíte peníze a samozřejmě jste ten, kdo nechává pršet. Když to není déšť, ale je to metaforický déšť pro peníze. Máme tady příklad. Písnička Lil Wayne, což je taková sporná osobnost, kde zpívá, jo, jsem v tomhle biznisu a teroru, mám plné ruce svazků, tedy dolarovek, a radši si vem deštník, protože I make it rain, protože já to nechám pršet a nechám to pršet na ně, čímž myslel asi tedy ty otroky. V písničce Got Money, mám peníze, zpívá nebo rapuje. Všichni říkají Mr. Rain, tedy pane dešti, můžete zapršet, vemte si deštník, prosím, vemte si deštník. Umbrella je tedy z latinského slova umbra,
což je stín, ale také to znamená fantom a duch, což je zajímavé, proto asi ta symbolika. Ono umbrella asi nebude přímo odvozená od toho, ale umbra je tedy ten stín nebo fantom a duch, takže v té symbolice to určitě bude mít zase spoustu významů. Umbrella, písnička od Rihany, která jí vlastně proslavila, nebo byla to takový ten ta iniciace, ten úvodní ta písnička, tak tam to začíná: Jay Rainman je zpátky se svojí malou Miss Sluníčko. Entita se představila jako Rainman. To nebylo Jay Rainman, jakože Jay-Z je Rainman, ale bylo to Jay čárka. Rainman je zpátky se svou, jakože Ray, teda Jay, jakože oslovoval Jay. Rainman je zpátky se svojí malou Miss Sluníčko. A Rihana odpoví: Měl jsi mé srdce a už nikdy nebudeme od sebe, jsi součást mojí entity a navždy. Tato písnička není o lásce k muži, ale o lásce ke spadlé duši jménem Rainman. Rihana sama řekla, že písnička má hlubší smysl, ale jen se musíte zaposlouchat a slyšet to. Je to tedy možné, že jako Rainmana myslí ďábla nebo nějakou entitu, která ty umělce posedne a nutí je pak za vidinou peněz a moci činit tyhle ty věci. Ve videu je dost odkazů na ďábla a Bafometa, takže ano. Takže bych řekl, že to tak opravdu je. Ty odkazy jsme už probírali v symbolice, rohy, teda zobrazení ďábla a další věci a povídání ze strany na stranu, kdy ta jedna strana Rihany slouží jako strana její a druhá strana Rihany slouží jako druhá tvář, jako ten Rainman. A je to celý rozhovor o tom, ve kterém vlastně mu ho utvrzuje v tom, že bude s ním, dokud jí bude dávat slávu. Pak jsme to probíjali toho Eminema, mám tady celý ten přepis, kdy na tom koncertu s Proofem, kterého pak rituálně nechal obětovat, tak se ho zeptal, tak mu řekl, že už se nebude jmenovat Slim Shady, jako jeho persona. A on se zeptal, co? A on řekl, už ne, už ani ne Eminem, už se nebudu jmenovat ani Eminem. A on, co to meleš, co se děje? A on, no víš, už ani nebudu pod mým jménem, pod mým státním jménem, Marshall Mathers. A on prostě jako, co se zbláznil, a on, no jestli se vrátím, tak víš, jaký bude moje nový jméno? Rain Man. No a teď ty lidi začnou Rain Man a už začne ta písnička a teď už prostě to. A v té písničce, která určitě má spoustu významů, tak tady mám takový malinký útržek. Nemám žádné nohy ani mozek, rád tě poznávám. Zapomněl jsem své jméno. Moje jméno se nestane tím, čím jsem se stal na úrovni této slávy. Moje duše je posedlá ďáblem, moje nové jméno je Rain Man. Což zapomněl jsem své jméno je odkaz na Lucifera a i na postavu Rainmana z filmu. Četl jsem si to, bylo to v angličtině, kompletně jsem to nepochopil, takže se to nebudu snažit tedy vysvětlit, ale celý ten text má dost takovýchhle odkazů. Postava Raymonda z filmu Rain Man, ve kterém tedy hraje Dustin Hoffman, Rainmana, autistického pána, který tedy se sjednotí, nebo tedy jeho bratr ho najde a unese ho z toho domova, kde je léčen. Jeho bratra hraje Tom Cruise, je to Charlie, který tedy svého bratra zjistí, že je nadprůměrně inteligentní a začne ho využívat. A o tom je to ta krásná metafora, hned vám to vysvětlím. Ve filmu ho vezme do kasína, kde tedy Raymond pomáhá Charliemu vyhrát peníze. Tím, že bude počítat karty a další takové ty systémy, které se v kasínu používá. Ta postava toho Rainmana, tedy toho
On to nebyl Rain Man, to byla přezdívka, kterou mu vlastně on asi vymyslel, Rain Man, kvůli tomu, že se jmenuje Raymond, ale ta postava toho Raymonda byla používaná pro osobní prospěch jeho bratra. Ve filmu to bylo i několikrát řečeno, když mu lidi říkali, že zneužívá svého bratra, jako zneužívá všechny ostatní. Jako, a stejně jako Rain Man z filmu, i ten Jay-Z říkal o tom, že mele čísla. Což ten Dustin Hoffman v tom filmu taky dělal. Takže to bylo něco na to odvedení té pozornosti, aby si lidi spojovali to, co řekl Jay-Z s tím filmem, a ne s tím, že má opravdu nějaký hlas v hlavě. A další věc teda, pokud tedy v tom nevidíte žádnou spojitost, tak například je v tom vidět pěkná spojitost. Už jsem mluvil o... Ono, ten Eminem se tady objevuje ne kvůli... Občas je to kvůli tomu, že já ho tam zakomponuju, ale jinak je vidět, že on se opravdu přichomejtnul do všemožných takovýchhle svinstev. Takže v klipu We Made You, kde Eminem tedy se opět vrátil nějakou písničkou, která byla dost... V té písničce v opačném textu bylo uctívání satana, celkově ta písnička byla o oddanosti tomu satanovi a celá ta písnička byla dost taková zase symbolická. A v tom klipu, ve kterém mimochodem v refrému je tam řečeno my jsme ti, co tě stvořili, tak autista, no to jsem řekl. Rayman je autista. To jsem řekl. To Jardo, jestli jsem to řekl blbě, tak děkuju, že jsi mě opravil. A to jsem řekl, no, řekl jsem Rayman. Raymond z toho Rainmana byl autista. Ta postava. A v tom videoklipu We Made You, my jsme ti, co tě stvořili, tak jde Eminem, jako zase ten klip, nemá to v tom moc smysl zase, jo? Že je to takový do toho zase vložený, že těžko říct, kde zase na to přišli. A tam sedí Eminem, oblečený stejně jako Rain Man v tom filmu, a vedle něj je Dr. Dre, muž, který ho objevil, a Eminem hraje toho Rain Mana. Scéna je kompletně stejná, sedí tam u stolu a on dělá ty pohyby, co dělal Dustin Hoffman, a bylo tam vidět, že ho vlastně Dr. Dre, stejně jako jeho iniciátor, ho využívá a Eminem mu vydělává peníze. Což byla taková pěkné propojení mezi tím příběhem toho Raymana, kdy vlastně ho jeho bratr Charlie objevil v tom domově, vydal se s ním na cestu, kdy prostě spolu zažívali různé věci a letěli, nebo teda dostali se do kasína, kde ho začal zneužívat kvůli penězům. Což je tedy to přímý spojení v tom klipu toho Eminema, kde vlastně on zase s Dr. Drem, který v té písničce ani nebyl, takže on tam hrál jenom takové cameo. Takže tam vedle něj mohl stát kdokoliv, teda sedět u toho stolu. Ale seděl tam zrovna ten, kdo ho proslavil, a ten jeho iniciátor. Takže proto tedy ten Rain Man. Ono se to těžko vysvětluje, protože o tom moc lidí nemluví, ale třeba i takový Bob Dylan zmínil Rain Mana, že to je ten chlapík, který všechno rozhoduje. Ten, co sedí nahoru, ten, co je ze světa, z našeho světa a ze světa, který nemůžeme vidět. Takhle to přesně řekl. Takže to byl ten Rain Man. A já mám tady tekonc teda naposled ty dvoje obětování, které jsou teda taky na dlouho. Takže začneme tím kratším. Já teda úplně se zase sem cítím nepříjemně, protože když jsem se na to včera díval a zjišťoval to, tak je to prostě, já nevím, jak bych to řekl, jak furt říkám, ví do čeho jdou, ale ten jejich konec je, posuďte sami. 23. července 2011 se Amy Winehouse stala členem klubu 27.
Když ji našli mrtvou v bytě v Londýně. O tom jsme mluvili včera, že tedy byla v tom klubu 27. První tip hned tedy padl na alkohol, protože měla problémy, různé drogy, odvykačky, měla vyhublou postavu, puchýře a další, jako byla i sebe poškozená, prostě bylo vidět, že zase proti něčemu bojovala, že se zase chtěla vymanit z vlivu, z nějakého okolního vlivu, a proto se tedy stáčela k takovýmhle radikálním řešením, jako byly ty drogy a sebepoškozování a další věci. O tom zase dál. Takže oficiální smrt byla tedy otrava alkoholem. Samozřejmě to je lež. Lidé našli důkaz, že tedy ona byla součástí Monarch na programování již od malého věku. Našly se dvě její fotky. Na jedné fotce má na rameni sovu, což je symbol různých okultů, a tedy i iluminátů. Jako důkaz slouží nahrávka z Bohemian Grove, místu v Monterey v Kalifornii, kam si členové globální elity jezdí každý červen v dobách slunovratu, letního slunovratu, uctívat a provádět rituály. Jestli někdo viděl ten záznam, tak mu to muselo být opravdu takové, že jako myslím, že oni sami řeknou oficiálně, že tam jezdí jenom si užívat, ale pak tam stojí v kápích a pálí tam nějakou 10metrovou sovu a provolávají tam latinské slova a další věci. Teď už to místo je kompletně, už se tam nedá dostat. Ale předtím, když ještě to prováděli a nečekali, že to někoho bude zajímat, tak to někdo natočil a z toho jsou přesně ty záběry. Takže koho to zajímá, Bohemian Grove, stačí to, najdete ty záběry. Sova je navíc pták noci a pták kořisti. Sova je přijímána jako symbol spojení s fyzickou silou, je to anděl smrti a bohyně noci. Řecká, římská a keltská mytologie zobrazuje sovu jako zástupce spirituálního vlivu. A další zajímavá věc je, že budova Kapitolu ve Washingtonu je ze zhora vytvarována do tvaru sovy. To je zase něco, co by mohli různí lidé říct, že to je náhoda, ale já zase... Jo... Tady Washington DC, kdybyste si to chtěli najít, tak je to Washington DC a je to tedy Mall in Washington DC, no Kapitol je to, ne? Budova Kapitolu. Tam, myslím, sídlí ty poslanci. Já se v tuto moc nevyznám v té politice, ale zkusím si to. Já když jsem si to snažil najít, tak nevím, jestli jsem to našel. Ano, je to tady. Když si napíšete do Google Maps například Capitol Washington DC, naskytne se vám obrázek, který ze zhora po otočení opravdu ukazuje na dvě oči, uši, tělo. No zkrátka, posuďte sami. Nebo když si to teda dáte do Google, tak vám najdou Capitol Washington DC a O2TVL jako sova v angličtině, tak vám to najde všechny ty obrázky a už můžete posoudit sami, jestli je to blbost nebo ne. Na druhé fotce je oblečená jako Minnie Mouse z filmu nebo ze seriálu nebo z pohádek o Mickey Mouseovi, což souvisí tedy s jejím Mickey Mouse naprogramováním. Uši Mickey Mouse jsou použity v mnoha fotkách celebrit jako znak MK Ultra, stejně jako oranžový monarch motýl. Pak ještě byla nějaké umění, já jsem o tom dál nesledoval. Bylo to,
já nevím, jestli to bylo do toho muzea voskových figurín, nebo tak, zkrátka šlo o skulpturu Amy Winehouse, která byla z nějakého uměleckého důvodu, měla kulku v hlavě. A ležela na zemi a měla kulku v hlavě. A to, co bylo zajímavé, je, že vedle ní ležela maska Minnie Mouse, což byl takový předpovídající programování, protože ta fotka byla z roku 2008 a ona zemřela o 3 roky později. Potom, co se o této fotce dozvěděla, nebo o té skulptuře, ono to umění, nevím, jak se to v té Americe třeba dělá, nebo kde to tam někdo udělal, prostě jakmile se o té fotce dozvěděla, jakmile to viděla, tak sama v interview prohlásila, že má strach, že se stane členkou klubu 27. Proč byla tedy zavražděna? Na to je jednoduchá odpověď. Protože odmítla tančit s ďáblem. Od začátku odmítala cokoliv, co pro ní oni připravili. Nevím, jak je možné, že se dostala z toho svého naprogramování, nebo se ho dokázala tedy zvrátit, protože ty její problémy nasvědčovaly tomu, že s tím programováním dost bojovala. A ona byla v roce 2004 v rozhovoru s Jonathanem Rossem v Británii a teď dávejte pozor, on se jich zeptal, co tedy v showbiznisu nového a jestli někdo říká, co má dělat. Protože její manažer má na starosti i další celebrity a další známé lidi. Ona mu na to řekla. No, jeden z nich se mě snažil vytvarovat do tvaru trojuhelníku a já mu řekla ne. A přitom ukázala prstama pyramidu. Tohle to řekla v roce 2004 v interview. Jeden z nich se mě snažil vytvarovat do tvaru trojuhelníku a já mu řekla ne. On se samozřejmě zasmál a zase svedl téma na něco jiného. Řekla mu, že má svůj styl a že si píše vlastní písničky a že je plná kreativity a že nepotřebuje nikoho, aby do ní něco dával, aby jí nějakým způsobem vylepšoval. Takhle mu to řekla v roce 2004. Byla tedy... Bylo vidět, že tedy vzdorovala tomu svému naprogramování těm svým vládcům a v její velice známé písničce Rehab, což je tedy odvykačka, říká, že jí chtěli poslat na léčení, ale ona řekla ne, ne, ne. Rehab, tedy odvykačka, je kódové označení pro monarch programování, což ve spoustě písniček, což se zase uvědomuji já s tím Eminemem, protože já z těch umělců ilumináckých tak moc neposlouchám, právě že jenom jeho. A proto všechny tyhle ty zdroje mám z něho. A proto tedy i ve spoustě jeho písničkách, například v té písničce We Made You, kde říkali, že ho tedy stvořili, tak tam řekl, že se... Počkat. Tak to už mi tedy, ale teď mi to úplně tak trklo. We Made You. Lyrics a... Myslím si, že je to opravdu tak, jak říkám. Kde si dělal srandu s Amy Winehouse, že se... Jo. Na konci říká, o Amy, odvykačka nikdy nevypadala lépe. Nemůžu se dočkat a jdu tam zpět. Dr. Dre, rok 2020. Tohle jsou poslední slova té písničky. V roce 2009, myslím, jí vydal. Takže 2 roky předtím i celkově tam byl za ní, byla tam parodie na ní. Break, you made my, now break it down, girl. No, bylo tam dost, byla tam i vidět. A tedy on jí řekl, že něco z Rehab. Takže další zajímavá věc, kterou jsem zjistil takhle za chodu, takže tedy to, ta odvykačka je používána jako kódové označení, když se někdo, samozřejmě ty celebrity třeba říkají, že podstoupili 3x odvykačku, tak ono Bůh ví, co se tam děje a navíc tyhle ty všechny organizace, třeba ta nadace, ty Betty Fordové, nebo ty
anonymní alkoholici, tak to jsou všechno satanistické spolky, mají spoustu symboliky a ono opravdu buví, co se tam děje, protože oni se nás snaží dostat na tak nižší úroveň těch vibrací, že pak jsme schopni ničit své tělo, svůj mysl alkoholem a pak vlastně mají skupiny, do kterých chodíte a snaží se vás léčit, takže něco jako doktoři, něco jako psychologové a další věci. Takže to by bylo k té odvykačce a teď tedy to, co mě velice rozechvělo, tak bylo to, že den předtím, než ji našli, teda ten den, co ji našli, tak pak zpovídali její sousedy. A několik sousedů řeklo, že ve 2 ráno byl slyšet z jejího domova křik a vití. Bylo to v době, kdy opravdu umřela, tak bylo z jejího domova slyšet křik a vití. A jeden muž dokonce řekl, že slyšel bubnování. Takže Bůh ví, co se v těch 2 hodiny ráno dělo, jaký rituál se tam musel provádět a kde je ta pravda, ale nevidím důvod, proč by si ty lidi vymýšleli, že tam slyšeli nějaký křik, protože říkali, že ona byla sama hrozně tichá, což třeba měla to v té hlavě trošku jinak srovnané, bylo vidět, že nebyla žádná, že to byl asi introvert teda, ale že nebyla vůbec slyšet, vidět, že byla prostě taková, že byla v pohodě sousedka. Ale že ten den byl opravdu, tu noc, kdy vlastně ve 2 ráno, jak se pak dozvíme i v dalším obětování, tak ve 2 až 3 ráno se provádějí tyto rituály, vzhledem k tomu, že 3 hodina ráno je opak ukřižování Krista, výsměch svaté trojici a dějou se tedy ty nejkalejší věci. Takže tohleto mě dost jakože nadchlo do toho, že tedy se, protože já jsem si nikdy nemohl představit, jak oni obětují. Jestli je právě obětují tak, že prostě tam někdo přijde, píchne jim něco a zase odejde a oni opravdu tam provedou nějaký rituál, Bůh ví, kolik tam bylo lidí a pak jí tam vystaví a čekají, až jí najdou. Což větší souvislosti budeme mít ohledně Whitney Houston. Další věc, která byla zajímavá, je to, že byla vynešená v červeném pytli na těla. Což je červená barva, která u iluminátů značí konečnou krvavou oběť a rituál. Rádi své oběti oblékají do červeného, například Michael Jackson ve svém albu Blood on the Dance Floor je celý červený, a celé to album je zvláštní, protože podlaha je černobílá, což je ze zednářské architektury, což značí dualitu, ve které žijeme, a za ním jsou mrakodrapy, nad kterými je kouř. Což tedy vzhledem i k té červené barvě to oblečení a vzhledem k tomu, že za pár let tedy umřel, tak v tom nevidím nic divného. A pak třeba Alaya, o které jsme si včera říkali, že spadla s letadlem, tak její poslední album, co vydala, bylo taky celé červené. A určitě jsou tam spojitosti i s jinými celebritami, ale je toho opravdu hodně a nejde to obsáhnout do jednoho článku. Takže Amy Winehouse byla tedy obětována opět ne v červnu u slonovratu, ale zase kolem toho 23. A já si všímám, že spoustu těch smrtí se děje mezi 20. a 30. dnem v měsíci. Takže tohle by bylo k Amy Winehouse. Určitě tam je spoustu věcí, které by se tam daly ještě zjistit nebo zakomponovat. Ale vrhneme se na tu Whitney Houston, která tedy její oběť byla, měla větší smysl, než by si kdo mohl přiznat. Takže začneme na začátku toho jejího úmrtí, kdo je ona zpěvačka, černošská zpěvačka, která se proslavila hlavně svojí rolí a písničkou z osobního strážce I Will Always Love You, tu určitě budete znát, já ji zpívat nebudu.
a tím se tedy to byla ne proslavila, ona je slavná už hrozně dávno, ale je prostě známá kvůli této písničce nejvíc a kvůli tomu filmu. A to budeme potom probírat taky. Takže to je tahle ta paní, která zemřela ve svém hotelu 11. února 2011. Tento příběh mi také nahání husí kůži a je mi z něj úplně divně. Mám takový ten strach z toho, protože je to takové dost temné, rituální, satanistické. Byla nalezena mrtvá ve vaně. Média samozřejmě říkali, že se předávkovala. Jak jinak? Ty celebrity se stále jenom předávkovávají. A jelikož v Americe vlastní média 6 židovských korporací, tak pravda bude jako vždy někde jinde. Podle oficiálních zdrojů šla ve 2 odpoledne do vany připravit se na nějakou akci. Její asistent jí šel po 3 hodině zkontrolovat, ale našel jí pod vodou. Její tělo bylo studené a byla mrtvá. Byla prý opilá nebo zdrogovaná z prášky a tedy usnula. Ale jinak se tedy v pohodě dostala do vany bez jakýchkoliv náznaků špatného vlézání nebo poranění a další věci, které vlastně si vlezla v pohodě, usnula a samozřejmě umřela. Není na tom nic zvláštního. Zvláštní je to, ale že jí za hodinu vychladlo tělo, což za hodinu nevím, jak je to s člověkem, za jak dlouho tělo vychladne, ale pokud to tělo je ještě k tomu naložené, předpokládáme, že se tedy koupala v horké vodě, tak si myslím, že hodina, a spousta lidí si to myslí, nevím, jaké je oficiální vyjádření nějakých, jestli jste někdo... pracujete v márnici, tak nebo máte takovéhle znalosti, tak mi to určitě napište, jestli je možné, aby za hodinu v horké vodě mohla vychladnout. To tedy svědčí o tom, že zemřela dříve a nejspíše zemřela přes noc před osudným dnem nalezení. Proč? Protože v 2:30 ráno, ano, v 2:30 ráno, opět tedy 3 ráno, nebo 2 ráno, si muž pod jejím pokojem stěžoval zaměstnancům hotelu, že mu do koupelny teče voda. Sekuritáci šli tedy nahoru a našli přetékající vanu a rozbitou televizi. Později svoji výpověď ale změnili na jinou vanu, než tu, ve které byla nalezená Whitney Houston. Podle jistých lidí zemřela jinde a pak byla do vany přenesena. Kvůli symbolice vody, která je brána podle iluminátů jako portál na druhou stranu. Věří se tedy, že Whitney Houston musela být ponořena ve vodě po celou dobu, co byl skoro celý hudební průmysl na akci Clive'a Davise, který měl před gremiovskou party. Ona byla v hotelu, ve kterém se tedy ubytovala a šla se koupat tedy podle oficiálních zdrojů ve 3 odpoledne, aby byla připravená na akci, která se konala v přízemí, kde tu akci pořádal Clive Davis, což je zase producent a takový ten slizoun, který vlastní většinu, teda ne většinu, ale dost těchto celebrit. A on pořádal party a mezi tím se tedy nahoře probíhal rituál, který tedy měl význam vzhledem k povaze té oslavy, která se konala dole, zatímco Whitney Houston ležela tedy ve vaně. Byl tam celý hudební průmysl, opravdu zastupitelé různých společností, celebrity, byla to velká akce a to obětování tam bylo zase více než zřejmé. Proto se tedy věří, že musela být ponořená ve vodě po celou dobu, co byla ta akce, kvůli tomu rituálnímu významu. Další tedy důkaz pro tohleto je, že prý kvůli hostům a rodině nebyla vyndána z vany a čekalo se na to, až party skončí.
Sám koroner si to vyžádal na popud toho Clive'a Davise a dalších lidí, kteří nechtěli, aby se to tam řešilo během co byla ta party, takže ona byla v té vaně od těch 3 hodin, co jí našli odpoledne. Bůh ví, kdy jí tam kdo dal, to už je jiná věc. Ale podle oficiální verze od 3 hodin odpoledne do půlnoci byla v té vaně. Oni ji nevyndali. Což značí jen o tom, že ten rituál musel být proveden tak, že musela být ponořená pod vodou celou dobu, co se tam probíhala ta akce. To, že lidi dole teda slavili a měli party, ať už vědomě či nevědomě, tedy slavili, zatímco mrtvá Whitney Houston plavala po celý den ve vaně, se tedy všichni stali součástí rituálu, až by, i když by chtěli nebo ne. I když si samozřejmě myslíme, že příčina smrti je většinou to, co řeknou, je to většinou tak, ale souvislosti a důvod je jiný. Není to jejich volba nebo nějaké jejich přesvědčení, ale jde o rituál. Podle jistých lidí tedy šlo o otrávení drogami, tedy prášky. Ale je to v angličtině stejný jako drogy a prášky, takže tahle to je. Ona teda brala drogy, o tom si taky pak řekneme. A spousta lidí si tedy myslí, že byla otrávená něčím, co bylo ukryto v něčem, co předtím pila nebo jedla. A teď teda další věc, pokud tedy pochybujete, což doufám, že ne, bylo to, že ve stejném pokoji jen o den dříve našli skoro mrtvou její dceru Bobby Kristýnu ve vaně, stejně jako její matku o den později. Bylo to ve stejném pokoji jen o den dříve a šlo o její dceru, která byla zapsána pod jejím jménem, protože Whitney Houston tam vlastnila několik pokojů. Takže ty pokoje, i ty sekuritáci mohli jít do jiného pokoje, ona mohla být v jiném pokoji, je to zase protkáno takovou tajemností, ale to, že se to její dceři stalo den předtím stejně, tak o tom už je to takový na pováženou. Proč jí tedy zabili? Ať už teda jí zabili na posteli, nebo tedy něco snědla, lehla si, umřela, oni pak rituálně s ní něco udělali a pak jí přendali do vany. Takhle bych to viděl jako tu oficiální verzi, tedy neoficiální. Tak proč to tedy udělali? Proč jí obětovali? No, je tady spoustu důvodů, proto jsem tu ten příběh jsem rád, že jsem dohledal, protože tady je to všechno moc hezky vidět. Tak první důvod samozřejmě už nebyla potřebná, už nevydělávala a o tom to přeci je. A navíc bylo známo, že její hlas, díky kterému byla slavná, protože písnička I Will Always Love You z osobního strážce potřebuje prostě ten její hlas. Ona do toho showbiznisu přinesla svůj hlas, který prý byl jedinečný. A ta písnička, málo kdo si ji troufnul zaspívat a nikdo ji nedokázal zaspívat, tak jako ona, jenomže její hlas, díky kterému byla tak slavná, už nebyl takový kvůli drogám. Ona chraptěla, přeskakoval jí hlas a těma drogama si ten hlas zničila. A ten hlas byl přesně to, co jí dávalo tu slávu a tu možnost vydělávat. Sama řekla v roce 2002 v interview, že už toho má dost. Že lidi v průmyslu jsou jiní, že už to není o umění, ale o penězích a že už na to nemá, že je stará. Že by mrtvá byla cennější než živá. To neřekla, ona teda to řekla, to jí řekla nějaká druhá známá zpěvačka, že mrtvá je cennější než živá. A ona v tom rozhovoru tedy řekla, že ten průmysl, že se lidi nemění, a teda, že se hudba nemění, ale že se mění ty lidé. A že ona už se nechce měnit a samozřejmě zase tím ukázala ten vzdor tomu showbiznisu.
stejně jako ostatní celebrity, jakmile přišli o tu sílu, která k ním ty lidi táhla, ty, který se pak kvůli tomu o ní zajímali, proto třeba jsou ty lidi známí jenom tím, že jsou známí, protože oni těm nahoře vydělávají jenom tím, že přilákají ty lidi k těm bulvárním plátkům, že lidi si zapínají žumpu v televizi a další věci. Takže ona o tohle tu sílu přišla. Ona tahala jenom lidi, kteří opravdu v ní viděli to, co v ní bylo. Ona byla velice citlivá žena a všechny její písničky byly dost romantické a proto tedy už ani nekazila tu mládež těma drogama, samozřejmě s těma drogama přestala a změnila se. A což samozřejmě bylo to kritické. Pak samozřejmě se zase musí čekat na vhodné rituální obětování. Ono spoustu těch lidí, třeba jako ta Amy Winehouse nebo ta Whitney Houston, tak třeba vyjádřili přímý vzdor několik let předtím, ale na to třeba nebyl ten vhodný okamžik, nebo ten důvod, nebo další věci, což k těm důvodům se teď dostaneme. Ty lidi tedy už do ní nedávali tolik peněz a proto ji museli zabít, jenom aby ji udělali slavnější než kdy předtím. A to svědčí jediná věc, která byla mediálně známá, že 30 minut po ohlášení její smrti Sony zvedlo cenu jejich desek a písniček na více než trojnásobek, nebo tedy dvoj až trojnásobek ve spojení s iTunes od Apple. Takže místo jejího alba, které předtím stálo $4.70, takže cca v té době nebo nějakou tu stovku, tak to zdražili na $12.60, což už jsou nějaký 250 nebo 300. Takže oni trojnásobně změnili tu cenu jenom půl hodiny po její smrti. Což se divím, že to neudělali dřív, samozřejmě, když už to věděli, ale dost lidí s tím vyjádřilo nesouhlas a byly dost takové kampaně, aby se bojkotovali různé věci, protože věděli, že to bylo. Oni nevěděli, že, nebo ty lidi si málo kdy spojovali to, že ten rituál by byl přesně kvůli tomu. Oni to brali tak, že zdražování byl výsledek její smrti. Ne, že její smrt byl výsledkem zdražování. Takže Apple ze Sony se takhle spojili a začali vydělávat. Její šatník samozřejmě taky hned šel do aukce. Její oblečení z filmu Osobního strážce šlo do aukce. A další věc, která vás hned třeba už trkla, ale jestli ne, tak vám to hned řeknu. Ona zemřela 11. února 2011. A co se děje 14. února? 14. února je Valentín. A lidi poslouchají a kupují romantické písničky. A jak a co lépe koupit za romantickou písničku než za nedávno zesnulou zpěvačku? Což mám tady napsaný, že zemřela tedy 3 dny před Valentínem. A I Will Always Love You byla zvolena nejromantičtější písničkou na světě nějakýma lidma, který o tom rozhodovali. A ta písnička samozřejmě se hned vyhoupla na hitparádu, lidi to začali poslouchat, skupovat ve velkým, zafungovalo to jako vždycky. Takže to je další taková ta, někdo by řekl, náhoda, pro mě je to souvislost. Navíc k tomu ještě 3 měsíce předtím dokončila film Sparkle, což Sparkle je jako třpitice, takže třpitky. Který byl podle mě její auto, no to by bylo dost divný, kdyby to bylo její autobiografie, já to hned zjistím, protože jsem si to zase nezjistil. Záblesk slávy, Jardo, nevolej, vysílám,
Příběh zpěváckého tria, které se musí vypořádat s důsledkami slávy a drogovej závislosti. Zajímavý popis, ve kterém tedy hrála Whitney Houston a další lidi, který neznám. Takže o tom byl ten film. A samozřejmě, že 3 měsíce předtím, než to zjistil, teda než to dotočila, tak pak teda umřela. A nyní tedy ty společnosti, jako hlavně Sony, mají záznam posledního vystoupení padlé hvězdy, stejně jako postkoncerty a videa a alba Michaela Jacksona, které nebyly pro uctění umělce nebo jeho posluchačů, ale bylo to pro jeho vykořisťování. A přesně takhle bylo vytvořeno i to video, i ten film o té Whitney Houston. Zase si na tom někdo namastil kapsu. Další zajímavou věcí. Prášky, které se tedy našly u ní v místnosti, byly ze stejné lékárny jako prášky, které byly nalezeny u Michaela Jacksona. To jsou souvislosti, že? A její film tedy nevydal nikdo jiný než Sony, které stojí za Michaelem Jacksonem, jeho filmem, jeho albama. Sony ve spolupráci s Applem zdražili její alba, zdražili samozřejmě ten film, všechno, akorát na ní zbohatli. Z ničeho jiného to nebylo. Už se jim nehodila, nevydělávala, bylo to před Valentýnem. Vidíte, jak to tak skvěle naplánovali, jak to zase, i když třeba jí nechali několik let se pořád někde mrcasit bez toho hlasu, kdy ty lidi dávali tu podporu, ale rozhodně ne jako na vrcholu její slávy. Takže nechali jí a pak jí takhle rituálně obětovali. Další důvod, to je jich, u toho příběhu je jich opravdu hodně. A viděl jsem asi 8dílný dokument, teda jsem připraven na 8dílný dokument o Michaelu Jacksonovi z podobného tématu, takže pokud tohleto je z 2dílného dokumentu, tak bych chtěl tedy vidět ten 8dílný dokument. To bude masakr. Další důvod bylo vyměnit jí za mladší verzi, která má teda zdravý hlas, a tím není nikdo jiný než Jennifer Hudson, o které jsem včera, jestli si vybavujete, povídal, že ji neznám. Tak jsem ji včera večer jsem ji hned poznal. Jennifer Hudson, o které jsem tedy říkal, že ona obětovala svoji mámu a svého bratra, tak to musela udělat proto, aby zastoupila mrtvou hvězdu Whitney Houston. A kdo jí, tipněte si schválně, kdo jí proslavil, kdo jí zase přivedl do toho showbiznisu. Ano, nikdo jiný než Clive Davis, nebo jak se jmenoval, ten parchant, Clive Davis, který provozoval tu party v hotelu, nad kterým tedy zemřela Whitney Houston. To jsou souvislosti. Samozřejmě její přivítání v showbiznisu bylo vystoupení na pódiu, ve kterém zpívala co a na počest koho. Zpívala její nejznámější písničku I Will Always Love You na počest Whitney Houston. Ona byla opravdu její náhradou, mladičkou černošskou zpěvačkou, která neměla zkažený hlas drogami, ale dá se očekávat, že skončí podobně. Takže ji tedy nahradili tou Jennifer Hudson. Další věc. Jennifer Hudson taky bude hrát v remakeu Osobního strážce. To už je dosti nechutné. Já si tedy samozřejmě zkusím. Tady Jennifer Hudson je tady jako
Jo, herečka, taky, aha, ona je to herečka, jo. No ona teda byla spíš v pořadek, takže to není herečka. Ale je známá, jejím hudebním vzorem se stala Whitney Houston. Tak to by mě zajímalo, kdy se to teda jejím hudebním starém, no tak jako jestli se stala ta Whitney Houston, tak samozřejmě o to víc bude nakročená pro to, aby jí nahradila v tomhletom zvráceném koloběhu, jemuž říkáme hudební průmysl. V časopisech se o ní dokonce psalo jako o přirozené nástupkyni Whitney Houston. Další důvod, proč teda zabili Whitney Houston, byl to, že začala veřejně urážet ilumináty. Samozřejmě ne přímo, to je moc okaté, je vidět, že ty lidi při těch interview vždycky kontrolují to, co říkají. Vždycky mají kontrolu nad tím, co říkají, a je vidět, že váhají, přemýšlení, vybírají slova, protože vědí, že to, co řeknou, může být pro jejich život smrtelné. Takže i ona v tom rozhovoru bylo vidět, že si dávala na čas. Ale když se jí tedy ptali na jejím 2010, v roce 2010 na jejím tour, se jí ptali jako na takové ty věci, tak řekla, že se to lidem líbí a že je vidět, že jí chtějí slyšet zpívat, ale že jí nechtějí vidět, a ne, že jí chtějí vidět, že jí chtějí, pardon, že jí chtějí slyšet zpívat a že nechtějí vidět jí jenom jak se slíká, dělá nepřítojnosti a kazí mládež, ale že chtějí slyšet jen o lásce, což zní moc hezky. Ale právě, že to zní moc idealisticky v tomhletom zvráceném průmyslu. Řekla taky teda, jak jsem říkal, že se hudba nemění, že jen lidé, a že lidé, co mají talent z nebes, se mění na postavy a neukazují svůj talent, ale jen svoji vymyšlenou postavu, které jsou většinou temné. Takže jenom z tohohle se dá samozřejmě pěkně popsat to, o čem jsme se tady celou dobu bavili, že ono to do sebe opravdu zapadá. Nejsou to jenom nějaké šílené teorie, ale sami umělci to potvrzují. Takže ona teda řekla, že lidi se teda na ní chodí a že by chtěla šířit dál lásku, a to řekla to, co teda už říct neměla. Řekla to, že by se mělo zpívat o lásce, že je na světě moc bolesti a utrpení a katastrof a že by se mělo zpívat o tom, co je tu od počátku věků, a to je láska. A když si to tak vemete, tak když už se tedy nevrátím k Whitney Houston, určitě se k ní vrátím v budoucích dílech, tak poslední myšlenka na závěr. Co se stalo s Michaelem Jacksonem, Bobem Marleym, Johnem Lennonem, Whitney Houston a ostatními muzikanty, kteří byli oblíbení kvůli tomu, jak viděli svět, než kvůli tomu, jak tedy ovlivňovali ten svět? Co se s nima stalo, s lidmi, kteří hlásali opak temné iluminátské agendy a zpívali o lásce, pochopení, štěstí a radosti? Všichni zemřeli předčasně, protože byli obětováni. Tím bych chtěl oficiálně tedy ukončit poslední díl z naší takové té předsérie, stejně jako seriály, bude mít i svůj spin-off, takže nějaké pokračování, protože v tomhletom je témat spoustu. Teď se rychle vyjádřit do budoucna, jak jsem říkal, čtení z knihy. Dneska mi přišlo potvrzení, že kniha je v dotisku. Buď se tak kupuje, nebo to někdo chce pozdržet, ale že přijde někdy v průběhu února. Takže přijde a já si pro vás připravím čtení z knihy. A každopádně další iluminace budou tedy až za týden v 11. ráno, protože budu mít odpolední, a téma samozřejmě jako vždy zjistím až buď den předtím, nebo až vstanu. Za to se omlouvám, ale určitě to bude zajímavé téma. Do toho tu máme nějaké resty, jak jsem říkal,
různý ty ta korespondence, Eminem, Rihanna, druhý díl, všechno to je připravené v hlavě a všechno bude co nejdříve zpracováno. Děkuji moc, dnešní díl jsem měl strach, protože od rána fakt jsem nějakej úplně mrtvej a bál jsem se, že to bude horší. Díky bohu jsem to zvládl. Vám moc děkuji za poslech této pětidílné série a chtěl bych vás moc poprosit o napsání e-mailu, nějakého názoru nebo nějaké kritiky, cokoliv. Já bych rád věděl, co třeba zlepšit, když vím třeba to připravování, tak vidím, že to jde o dost lépe, když to mám připravené, takže to se budu snažit, ale nějaké vaše názory, nějaký váš pohled na ten průmysl, teď kdo se o to moc nezajímal, což ten americký průmysl není moc teda pro nás zajímavý nebo tak, tak se dozvěděl spoustu věcí a mě by hrozně moc zajímalo, co si o tom všem myslíte. A proto mi napište a určitě se to bude řešit v té korespondenci. Když byste chtěli, aby jsem to třeba neříkal, tak to stačí jenom napsat. Ale jako beru to tak, že to je to vaše soukromí, ale zároveň to beru tak, že jsme tady všichni bratři a chtěl bych se s váma podělit úplně o všem, co mi píšete, protože nic nesmí být tajné a všechno by mělo být otevřené. Takže pokud něco chcete, jenom pro moje oči, napište to tam, ale jinak se s tím budu chtít podělit s vámi, s ostatními. Takže já děkuji moc za poslech, je to takové dost sentimentální, jak se tak slyším, ale budu se tedy těšit na vaše e-maily, jestli tedy někdo bude mít chuť a čas mi napsat. A teď si teda dáme písničku poslední a pak se bude přepínat na studio Beroun. Takže já si tady zase v rychlosti najdu nějakou písničku, chtěl bych to zakončit nějakou hezkou písničkou, ale nevím, jak to zase tady vykoumám. Tak včera jsem řekl, že podle mě je nejkrásnější písnička od Revolty Samota a hudba, tak si ji teď poslechneme, je to akorát na 4 minutky. Mějte se krásně a u příštích iluminacích naslyšenou.